Ahoj, já tě vítám na této technické analýze, kde budou vize na příští týden. Dneska konečně přišla ta ledová sprcha směrem dolů. Výborně nám to vzalo ty dva targety směrem dolů, škoda, že to nehytlo ještě ten třetí do toho shortu. Přímě jsem měl tenhle ten týden obrovský štěstí, protože pár hodin před jsme navyšovali ve větším množství cizí kapitál, nakupovali jsme Bitcoin. A dneska půl hodiny předem jsem shortoval na krosu téměř 800%. Při tady tom pádu dolů bylo to velmi rychlý. A když jsem se probudil, tak jsem mám dostal šok, protože jsem zažil, že vidím špatný čísla. Až potom jsem se koukal na graf a byl tady ten sestřel dolů. Samozřejmě Verliba, která nakumulovala zisk, prodala. Aktuálně se hodně řeší, co se bude dít, a my jsme dostali plno dotazů ohledně tohodle. Xkavo vydal analýzu, která znamená long tady odsaď, což je podle mě hodně odvážný, protože si aktuálně nemyslím, že bychom měli na long. Já dám hodně na order book a ten aktuálně longový není ani náhodou, ani ve snu. Já očekávám další short dolů, stále jistím pozici a jsem ochotný jistit tu pozici až na 3300, až tady na ten support. Jo, co znamená, že bych šel asi na možná největší profit, který jsem kdy měl v rámci shortu na BitMEXu, a jsem ochotný to opravdu podržet až na $3300 ten short. Co to znamená pro altcoiny? Pro altcoiny paradoxně ty altcoiny vůbec nevypadají špatně. Já jsem si tady vybral altcoiny, které vypadají dobře. A ať jsem se sám divil, tak jich je poměrně dost. Jo, což samozřejmě trošku jde proti té vizi toho, že by Bitcoin měl ještě spadnout. My se na to aktuálně podíváme. Tudíž, co já očekávám? Já aktuálně očekávám menší výkyv nahoru. Něco takového. A potom další sestřel dolů přes ten support. Další zastávka by měla být point of control, to znamená někde 3.6. Jo, potom by ta systematika měla vypadat dost podobně, to znamená zase vyhybka dolů a 3.3. Je to prostě ten stejný pohyb, jako je tady nahoru, tak by to mělo jít i dolů, jo? To znamená dostat se za tu úroveň základ, pak tady máme prudký výstřel nahoru, takže prudký sestřel dolů. Já tady s tím scénářem budu aktuálně počítat. Jediné, co řeším, je nastavení botů, který mají nějakou kapitalizaci, jestli tu kapitalizaci nemám snížit a tak dále. My si budu teďka hrát ještě do půlnoci a my se pojďme podívat na ty altcoiny, které mám připravený. To znamená, Bitcoin aktuálně potom se střelu a nepřemýšlím nad tím, že by byl akurální bullish. To mi přijde jako vražedný. Pokud by měl být bullish, tak si prvně vědět návrat na point of control a něco takovýhleho. Jo, ale toto je prostě 25%, 75% je ten scénář dolů. Jo, možná i rovnou tady odsaď, zatím order book je jasně short, tam vůbec nemůžeme řešit longy. Tak, pojďme na alty. Mě zajímají altcoiny, který už jsem prostě nějakým způsobem číhal. ZRX-ko už jsem posílal v rámci signálu do hodlu. Myslím, že včera. Vyšlo to perfektně, ten odraz dolů. Jo, aktuálně možný i vstup, počkat si na retest a vstupovat. Jo, profity jsou tady k těm modrým bariérám. NPXS-ko stále držíme, vypadá stále prostě dobře. Jo, zatím se mi stále líbí tady ta formace, jsou tam velký objemy, že tady by mará korekce, toto je stále prostě funkční P profil. Jo, takže toto je furt v pohodě. Tak, Bread. Je tady odsaď hodně vystřelován, je to pump coin, samozřejmě není to úplně ideální stav, já bych se mu osobně spíše vyhnul. Ale může být zajímavý v rámci pohybu nahoru, jo. Když se na to podíváme, tak furt jakoby vystřeluje nahoru. Takže poměrně zajímavá spekulace na pumpu. BNBčko podle mě úplně král v tuto chvíli. Je aktuálně krásný růst v koridoru. Myslím si, že budeme růstem pokračovat. Binance neskutečně silný. Zítra vyjde podle mě video na pálení coinu. Já připravu nyní analýzu na BNB. Velmi vyčerpávající v rámci i machinace s boty. Ale toto vypadá fakt opravdu hodně luxusně, měli bychom pokračovat růstem, prakticky reakce na short Bitcoinu nulová. Jo, to znamená, že toto je prostě výborný setup na další pokračování růstu. Commodity Channel Index aktuálně v perfektním stavu. Bitcoin Gold, obrovsky zvýšený objemy, zase proti reakce na Bitcoin. To je strašně důležitý vidět, že jsou to kryptoměny, které absolutně nereagovaly na ten short. A zase prostě perfektní graf, který vypadá dobře a velká pravděpodobnost pokračování růstu.
bylo tady těžký rezistence, potřeba se mě trošku připravit, neočekávám nějaký extrémní nárůst, ale minimálně třeba tady do toho bychom se dostat mohli. Jo, to znamená, to vypadá dobře, objemy rapidně zvýšený. Icon, stále platný retest, jo, je to sice jako extrémní retest, ale objemy jsou zvýšený. Tady bych ještě chvíli počkal, ale toto může vypadat stále jakoby dobře. Je to už agresivnější setup, tady bych rozhodně čekal na více indicí, ale budu sledovat. Wabi, perfektní situace v trianglu, ten Wabi se může opravdu rozletět z toho trianglu, může tady vystřelit nahoru. A toto nevypadá vůbec špatně v tom trianglu. Theta taky udržela perfektně svoji cenu a Commodity Channel Index vysátej dolů. Bude velká pravděpodobnost toho, že by se Theta mohla otáčet směrem vzhůru a pokračovat tím růstem. Jo, je tady perfektní support. Pokud se ten support prorazí, tak samozřejmě už to není funkční. OMG, perfektně prostě reakce na Bitcoin aktuálně. Jo, výstřel nahoru, sice se střelím zpátky, ale ty objemy jsou obrovský. Zase, je to podobná situace jako na Iconu. Čekal bych na to, jak ten trh začne vlnkovat nahoru. Ale ty objemy, to je prostě zajímavý, jsou strašně vysoký. A je velká pravděpodobnost, že budeme pokračovat růstu, že se tady ten sestřel vytáhne. Stejný NIO, prostě perfektní graf. Tohle to je situace jako OMG, akorát už vytažená. Jo, my jsme na NIO brali tady ten první profit a půjdeme tady na ten druhý. Je to perfektní setup, ty high-capový altcoiny se prostě udržely. Je to prostě zajímavý, stejně jako ONTčko, to už prostě uletělo. Zajímavý situace, rozhodně NIO podržet a půjdeme na ten druhý profit, zkrátka. Jo, to znamená, to jsou zajímavý grafy, jak říkám, těch zajímavých grafů tam vypadá celkem dost. My se můžeme kouknout ještě na 15-minutový graf Bitcoinu. A ty longy nemají sílu, tam není nic, prostě aktuálně, prostě klid, čerpačka. Ale podle mě nás čeká další short dolů. Jo, já budu teďka řešit ty boty, nastavení, utlumení kapitálu a tak dále. Rozhodně BNBčko vypadá dobře. Krásný setup, maximálně přijde nějaká chvilková korekce, ale toto vypadá prostě luxusně. Jo, hnedka prostě short Bitcoin vytažený hnedka zpátky. To stejný prostě OMG, NIO 100%. Wabi trošku rizikovější, ale už vidíme taky vysoký objemy, růst. Bitcoin Gold taky vypadá krátkodobě dobře, BNBčko taky. BRD je pro mě rizikovější, Icon taky. Jo, Icon, BRD pro mě rizikovější a toto všechno jsou perfektní grafy. Takže jenom si pojďme načasovat ty obchody. Co se týče nějakých zásadních novinek, my odlétáme v noci do Dubaje. To znamená, příští týden mám jasný cíle. První cíl, chci upravit malinko strategie na signály. Z jednoho prostého důvodu. Mám funkční boty, které můžu obchodovat skrz moje signály. Takže já začnu trošku tunit signály. Potřebuji ty strategie upravit, hlavně co se týče stop lossu, protože jsme strašně aktuálně rozkmitaný v Bitcoinu v obrovskou volatilitu, jsou tam obrovský objemy na těch trzích. A ty stop lossy, které já aktuálně používám v rámci nějakých swingů, tak jsou špatný. A potřebuji si tohle to zbacktestovat. Příští týden mi čeká optimalizace signálu. A za druhý věc si chci chvíli odpočinout, já jsem teďka 3 týdny opravdu plný plyn. Dneska mi to Bitcoin vrátil, respektive včera dneska mi to Bitcoin vrátil, takže se to vyplatilo. A potřebuji nabrat sílu, aby jsme to potom mohli plně rozjet. Takže příští týden těch signálů bude méně. Budu posílat zase jenom jistý signály, pokud se mi tam bude něco líbit a uvidím, že Bitcoin se nepřipravuje spadnout, protože pokud Bitcoin spadne, tak to samozřejmě zase poletí dolů. A příští týden odstartujeme už TV sekci, která se teďka dodělává. Takže příští týden počítat s tím, že bude spíš vzdělávací proces. Já budu načerpávat síly, budu dodělávat některé videa, které bych chtěl dát. A signály budu posílat zase jenom jistý obchody, když uvidím, že Bitcoin je v nějaký stagnaci. Třeba aktuálně je ve stagnaci. Ale kdykoliv to může přes noc prostě zase spadnout. A nemyslím si, že ty altcoiny, které jsou teďka zelené, tak budou prostě do červená, či chceme nebo ne. Jo. To znamená, že počítej s tím, že může maximálně jeden, dva signály přijít. Ale spíše budeme velmi opatrní, protože ten trh fakt může prostě jednoduše spadnout. Jo, my máme vlastně v tuto chvíli otevřený NIO a NPXSko, takže maximálně počítám, že by ten jeden signál mohl přijít v rámci dneška a zítra. Já chci vidět, jak bude vypadat noc, když si myslím, že ta noc bude čistá stagnace, že se to v noci nerozjede. Ale tady prostě vidíme, že Commodity Channel Index stále roste,
cena stagnuje. Myslím si, že to je další nabíjení do poměrně silného shortu. A nebo ten trh prostě jednoduše je plně vyčerpaný v tuto chvíli a vel si splnili, co potřebovali. Jo, to poznáme a je potřeba teďka být spíše trpělivý a čekat, co Bitcoin udělá. Rozhodně nebudu ukončovat short v tuto chvíli. To bude dneska ode mě všechno. A dneska nebyla crypto session, protože polovina byla s rodinou, byla pryč. A já jsem aktuálně na cestě už do Dubaje. Takže příští víkend počítám s tím, že crypto session budeme dělat zase analýzy. A příští týden bude spíše volnější, budu dodávat nastavení strategií TV sekci, která je připravená ke spuštění a pravděpodobně to tam trošku rozjedeme. A já doufám, že příští neděli už bude crypto session live na naší TV sekci. To je ode mě všechno. Já doufám, že se řídím signály líp, že ty strategie, mám tam nějaký nápad, který bych chtěl provést. Už jsem ten nápad teďka trochu aplikoval, jsou tu větší stop lossy. Nejsou to strategie na breakout, na momentum, ale je to spíše strategie, která je s větším stop lossem, s menší kapitalizací a tak dále, ale to všechno, já si to potřebuji v týdnu pořádně otestovat, aby jsme to potom mohli aplikovat v signálech. A samozřejmě já už signály začnu taky obchodovat skrze bota a jsem hodně zvědavý, jestli ten bot zvládne porazit vlastně ten pasiv nebo to, ten můj trading, na to jsem velmi zvědavý. Já děkuji za pozornost a my se uslyšíme v týdnu. Ahoj.